Čau, 29.3. Incheba Arena v Praze, největší hiphopová akce tohoto roku, Boom Party. Bude tam Rytmus, bude tam Mike Spiritus, bude tam H1N6, bude tam Dara Rollins, budu tam já, budu to speakovat. A kdo chce 10 luperů na tuhletu akci, tak vám je dám. Dávám je teď, když mi tady dolů do komentářů napíšete, proč? Proč byste to měli vyhrát právě vy? Za nejlepší koment 10 luperů na tenhle mejdan. 29.3. Incheba Arena Praha. Čau. Here we go! Don't this shit make a nigga wanna... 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 Don't this shit make a...